porovnávání čísel, strana 5, cvičení 3 a před třetím cvičením je rámeček, ten je docela složitý už na porovnávání, takže se podíváme na video, které nám to vysvětlí. Teresko, do toho. Tak, co tu máme? Jednu 100 korunu, dvě 10 koruny a 5 korun, čili 125. Na druhé straně 200 koruny, dvě 10 koruny a 5 korun. Číslo 200, 6 korun, o jednu jsem se přehlédl. 226, takže porovnáváme 125 s číslem 226. Jak to provedeme? No, nejdříve porovnáváme stovky. No a to nám úplně stačí, protože tady je jenom jedna stovka, tady jsou dvě stovky, čili toto číslo v žádném případě nemůže být větší než toto číslo, protože jsou tady dvě stovky. Takže 125 je menší než 226 další sudy. Takže, jú, pozor, takže 100 litrové sudy, 100, 200, 300, 400, 500, 10 litrové sudy, jsou 2, 520 a litrové lahvě. 523, ptám se, je to tak, porovnávám s číslem nebo s množstvím tekutiny v těchto nádobách. Opět, 523, takže stovky se shodují, Desítky se shodují, jednotky se shodují, čili když se stovky, desítky a jednotky shodují, tak jsou čísla rovná. A máme tady další peníze: 323. Ano, a porovnáváme s číslem 352. Tak pozor. Počet stovek je shodný, takže stovky nerozhodly. Nyní se tedy musím podívat na desítky, a to už je jasnější. Tady jsou dvě desítky, tady je pět desítek, čili dvě je menší než pět, čili desítky rozhodly, 323 je menší než 352. A opět závaží 100 gramová, 10 gramová a gramová, 415 na jedné straně, na druhé straně. 410, 415, takže opět stovky se shodují, desítky se shodují, jednotky se shodují, takže číslo 415 je rovno číslu 415. Zde je závěrečný přehled, no a my se podíváme do toho třetího cvičení. Přečteme si zadání. Porovnejte pomocí matematických symbolů větší, menší, rovná se. Tak jdem na to. Porovnávám čísla 673 s číslem 376. Takže nejdříve se zaměřím na stovky. Šestovek, tři stovky. Šestovek je více než tři stovky, dál ani nejdu, proto říkám 673 je větší než 376. Pokračuji dalším. 700 v čísle 763, porovnávám s 673, čili opět začnu stovkami. 700 je více než 600, to mi stačí. 763 je více než 673. Jdeme dál. 763, 736. 700, 700. Stovky nerozhodly, pokračují na desítky. A pozor, tady už je to lepší. 6 desítek, 3 desítky, čili číslo 763 je větší než 736, protože tady je více desítek. Pokračujeme dál. 689, 896. Začnu desítkami. 600, 800 čili 6 pardon je menší než 8 stovek. Takže 689 je menší než 896. Pokračuji dál. 968, 986. Stovky jsou shodné, čili musí mít na jednotky, desítky. 6, to je 6 je méně než 8 desítek, takže 660, 968 je menší než 986, to jsou jazykolami. Tak a ještě jeden příklad. 698 budeme porovnávat s 698. No, to už vypadá já. 6 stovek rovná se šestovek, desítky se shodují také, jednotky také, čili tato dvě čísla se rovnají. Uděláme takové krátké řešení. Ano, to, co jsme vypočítali, máme správně. Tak vy můžete klidně pokračovat. Tady jsou i gramy a koruny, ty můžete porovnávat. No a na závěr tady budeme krmit želvičky. Tak, číslo, které je větší než 576 půjde na želvičku doprava, číslo, které je menší než 576, půjde na želvičku doleva. Tak, začneme tady tou rostlinou, čili tady porovnám stovky. 754 má více stovek, je to větší číslo. 197. Tady je méně stovek, čili 197 je menší než toto číslo. 125 porovnám stovky výborně. Porovnám stovky. Doprava. Tak. 700 eh, 481. Tak méně stovek. Tak, ale mě zajímají čísla. Třeba tohleto. Tady je stejný počet stovek. Takže já musím porovnávat desítky. Čili 539 má méně desítek. Doleva je to menší číslo, ano. Já si ještě vytáhnu další. 577. Stejný počet stovek, stejný počet desítek a tady je o jednu větší počet jednotek. Takže 577 je větší a výborně. Ještě nějakou tuhle tu si vyndám. 586, stejný počet stovek, a desítek je více tady v čísle 586. Je to větší číslo. 574, stejný počet stovek, stejný počet desítek, ale jednotky méně, takže číslo 574 je menší. Tak ta ostatní čísla myslím, že jsou lehčí. Já si myslím, že jste se zdokonalili v porovnávání čísel do tisíce.